A ty zásadní dva vlastně cenotvorný vlivy pro vás, teda pokud jsem vás dobře pochopil, o čem se bavili, tak je jedna věc je teda Amerika a potažmo inflace, protože cla, tak to je vlastně říká cena zlata půjde navrch. A ta druhá je pro vás třeba to zbrojení, protože když to řeknu, při ozbrojených konfliktech a podobně vlastně vzniká nedůvěra mezi bankama právě, někdo říká, jak čím to je podložený, kdo nám to plnění dá, že ta daná měna třeba bude mít tu hodnotu v té době, kdy budeme potřebovat jako užít a tak radši koupíme zlato. Můžete teda chápat tak vlastně, že tím, že tady v Evropě právě probíhá to, co probíhá v Americe, probíhá, že to jsou pro vás ty dva cenotvorby. Jedna věc je teda inflace a vlastně zhoršování nebo zpomalování ekonomiky a druhá věc je teda ozbrojený konflikt, nedůvěra v bankovní systém a ještě potom, jestli to navážeme na BRICS. No tak ono to všechno souvisí se vším a možná by stálo za to rozdělit na nějaký kratší a delší pohled. Takže prvně já řeknu, zlato není při zachování nějakých best practice investování, zlato není investice na 3 roky. Jo, spíš na 8, 10, 12 roků. Dělali jsme si spoustu analýz, které už ukazují, samozřejmě na historických datech, dopředu nikdo nevidíme, ale ukazují na posledních třeba 30 letech, když držíte zlato 12 let, tak pravděpodobnost, že nepokryjete aspoň inflaci, se limitně blíží 0, jo, historicky. Takže pro mě jsou ty dlouhodobý trendy podstatně důležitější. Tam si myslím, že je to obrovské zadlužování zemí. Není to jen dolar, je to euro, i když euro je zadlužený pod 100% HDP, eurozóna, Amerika je 120% HDP, to my jako Česko jsme na tom úžasně 45% HDP. Ono to je teda vždycky o tom, na co ten dluh použijete a to už bychom se dostali někam jinam. Takže obrovský zadlužování. Jo, naučili jsme se nejen v domácnostech, ale v celé té společnosti žít na dluh a ta nedůvěra k těm měnám samozřejmě přirozeně klesá, protože když máte dlužníka, jo, který to, co za celý rok vydělá, vám dluží, tak on musí taky něco ještě jíst a tak dále, takže vy víte, že kdyby to měl splatit, takže je to hrozně daleko pro vás. A čím větší je ten poměr dluhu k HDP, tak tím dál to pro vás jako věřitele je. Takže to je snaha o jako pojištění si majetku v něčem jiným než ve fiat měnách. Další dlouhodobý trend, to je právě už i zmíněný BRICS, protože ty země toho BRICSu se hlásejí k tomu, že oni chtějí taky zbohatnout. Když se podíváme na to, jak svět zbohatl od druhé světové války, tak objektivně, jako my tady v Česku, to se vůbec nedá srovnat, že jo? A celá Evropa. Ale některá část světa zbohatla výrazně víc a některá míň. A oni říkají, už se nám to nezdá spravedlivý, takže my chceme ten svůj podíl taky. No a jedna z věcí je, že dolar prostě těží z toho, že je světovou rezervní měnou. Konec konců asi jste postřehl výhrušku prezidenta Trumpa, jestli se někdo pokusíte odpoutat od dolaru nebo narušit jeho hegemonii, tak já vás zničím. Jo, bylo to směřované jak k BRICSu, ale i jako velmi obecně. Takže dolar z tohohle těží. No a ty BRICSové země chtějí těžit z toho, že úplně tak ten dolar nebude tím hegemonem. Že to je druhá věc. No a dlouhodobě myslím si, že jsme vstoupili do fáze, kdy opravdu se dělí sféry vlivu. Vidíme, že o svůj vliv se hlásí Čína, Indie ne tak hlasitě, řekněme, hlásí se Rusko, hlásí se Amerika a doufejme, že se Evropa v šoku probouzí, aby se hlásila o ten svůj prostor taky. No a to bude znamenat nějaký třecí plochy a myslím, že ty třecí plochy jako nevyřešíme teď hned. Prezident Trump do toho teda hodil vidle velmi zostra a ty třecí plochy tady budou taky poměrně dlouho, takže to si myslím, že jsou ty dlouhodobý parametry. No a z těch krátkodobých
to jsou věci, které neumíme moc předvídat. Jo? Černý labutě můžou přiletět odkudkoliv, ať už to byl covid, ať už to byla válka na Ukrajině, ať je to konflikt na Blízkém východě, ale to jsou věci, kde já bych spíš čekal, že se to bude uklidňovat, takže spíš to je vliv, který je ne tak dlouhodobý, že doufejme, že ty konflikty až takhle vyhrocený, že se uklidní, že zůstanou třecí plochy spíš v té ekonomice a možná v nějakých slovních přestřelkách a možná v celních válkách. No tak to jsou ty krátkodobější vlivy a samozřejmě ty úplně operativní, řeknu, vlivy, tak to je to, že centrální banky se snaží vyvážit to, co mají pod svojí kuratelou, ať už je to ČNB nebo ECBčko, tak inflace, ať je to FED, který kromě inflace samozřejmě sleduje i nezaměstnanost, což úzce souvisí s ekonomikou. No a investoři čekají na tyhle ty signály. Je fakt, že jsme ve fázi snižování úrokových sazeb. Uvidíme, jak rychle. Myslím si, že teďka se během posledního měsíce, 2, 3 uvažování centrálních bankéřů, že muselo projít poměrně velkou změnou, velkou evolucí, protože ještě před půl rokem bychom si asi vsadili, že inflace půjde postupně dolů. To asi jo, ale jde docela pomalu zatím a že centrální banky budou postupně uvolňovat tu svoji měnovou politiku, možná rychleji v Evropě, kde ekonomický růst nebyl takový, v Americe za loňský rok skoro 3% růstu, Evropa pod 1%. S těma inflacema jsme na tom plus minus stejně, takže by se bývalo očekávat, že FED nebude tak rychle snižovat a ECBčko bude snižovat a ČNB rychlejc. No ale když si to promítneme teďka, tak vlastně ta situace se může úplně otočit. Najednou z Ameriky zaznívá, cla přinesou inflaci, takže musíme držet vejš ty sazby úrokový, no ale můžeme se dostat pod tlak, protože ekonomika může začít brzdit. Právě zase kvůli clům. No ale to nevíme, protože možná to vyrovnají ty daně. Jo? Takže najednou FED se může dostat pod tlak, protože nepojede ekonomika a musel by snižovat úrokové sazby, což je pozitivum pro aktiva, které nenesou ten úrok a pozitivum i pro zlato. A nemusí to tak být. Jo? Možná ten trh práce nebude tak jak napjatý v Americe, pokud tam dojde k deportacím nějakých lidí ven z Ameriky, no tak to samozřejmě sníží množství pracovní síly a ten pracovní trh nemusí být napjatý. Nevíme. A na druhé straně v Evropě zase nevíme, protože zvýšený zbrojení jednak na jednu stranu může přinést inflaci a na druhou stranu může přinést ekonomické oživení. Takže vlastně proč to ekonomické oživení, že to, co jsem říkal, růst v roce 2024 0,7% Evropa, tak ECBčko muselo hodně hledět na to, jak stlačit sazby dolů, i přesto, že bojuje s inflací, ale potřebuje oživit ekonomiku, no a najednou může začít uvažovat o tom, že ta ekonomika naroste díky zbrojení. Jo? Takže vlastně ta situace se totálně změnila. A to jsou spíš ty krátkodobější vlivy. Zaměstnanost, ekonomická výkonnost, inflace a reakce centrálních bank. Taky vás tak strašně sne, že zlato pokořuje nový all-time high, letí navrch a vy doma žádný nemáte. Mám pro vás skvělou zprávu. My jsme pro fanoušky tohohle kanálu domluvili se společností Biz in Gold 30% slevu ze vstupního cenového navýšení. Pokud kliknete na tenhle odkaz nebo na odkaz dole pod videem. A mimo to, že teda dostanete slevu na nákup, tak ještě dostanete možnost to zkonzultovat se skutečným odborníkem na zlato. Jakože ne se mnou, ale se skutečným odborníkem na zlato. Tak neváhejte a pokud vás cokoliv o zlatě zajímá, případně zvažujete nákup, tak nezmeškejte tady tu akci. A užijte si tady ten rozhovor. Věříme
že ten scénář, jak jsi říkal, soft landing, byl úspěšný, a nebo historicky se říká, že nějaká 70% šance, že se to neustojí, tak vnímáme to, že se to stalo, nebo ještě jsme jako potlačujeme, tak jak v roce 2008 říkali, trh je safe, všechno je v pohodě, a pak to bouchlo. No já si myslím, že vzhledem k tomu, že neexistují paralelní vesmíry, tak se nikdy nedozvíme, jestli by opravdu došlo k tomu soft landingu, protože ještě jsme nebyli na konci, ale vypadalo to za mě poměrně věrohodně, že k tomu soft landingu dojde, takže vlastně super centrální bankéři si zasloužili svý výplaty. Ale teďka vlastně je to všecko jinak, protože ta celní válka, ten chaos i v těch clech, protože cla byly, pak zas možná na chvíli nebyly, pak zas byly, pak byly odložený, ale možná to odložení zase skončí, jo, a ten chaos vlastně úplně změnil pravidla hry a myslím, že už se nikdy nedozvíme, jak by to dopadlo, pokud by k téhle změně v Bílém domě nedošlo. Jo. Ale myslím, že jsme byli na dobrý cestě k soft landingu teda. Jo, věřím tomu, že jo. Ale já věřím, že i z tohohle se dokážeme nějakým způsobem zase nepostavit na nohy, tak my neklečíme na kolenou, že? Ale že to dokážeme zpracovat a vstřebat a že zase dojde k nastavení nějakých vztahů. Pravděpodobně budou trošku ostřejší vztahy mezi těma sférama vlivu, ale vlastně na světě je jediná jistota, že nic není jistý, všechno se mění, no a teďka se to prostě mění a můžeme z toho buď být vyděšený, anebo hledat cestu ven a hledat, jak to využít. Jo? Takže spíš já vidím to, že je potřeba hledat cestu, jak to využít a jak i v tomhle prostředí dokázat profitovat, protože on ten svět jako úplně celý taky zničit nejde. Jo? Z principu věci jako to jako nejde. Jo? Kdybych se měl zeptat ještě k tomu BRICSu, to je vlastně něco, co tady najednou se objevilo. Jo. Ano, to je, když to řeknu, díl než 20 roku, nebo 25 roku, jako stará věc, která najednou se tak nějak oživila. Vnímáte, že se to oživilo, teď se tam přidalo dalších, já nevím, přes 40 států a teď to nějak teda půjde dál zase do útlumu, že ani média se tomu nebude věnovat, nebo je to něco, vnímáte vy tam něco, co jako začalo a už třeba, jak se říká, už to nebude jak dřív, už to jako posílí, čeho vlastně myslíte, že můžou dosáhnout? Nebo klidně nám i popište, čeho se snaží dosáhnout. Protože často slyším, ještě si můžu poznámku, často slyším jako, jaký ten jejich vliv je, že třeba co se týče dolarů, že jedna věc je, kolik peněz jako kolik obchodů za den proběhne dolar, druhá věc je, kolik ho drží centrální banky. A jestli podíváte na každý to jiný číslo, tak každý vypovídá něčem trošku jiným. Tak vlastně jaký jsou cíle BRICS a jak to vnímáte do budoucna, čeho oni vlastně dosáhnou? No tak já si myslím, že první věc, že jako se o tom teď tolik nemluví, tak je daná tím, že novináři mají úplně jiný témata, které jsou prostě aktuálnější a zajímavější čtenářsky. Ale podle mě ty cíle BRICSu se nemění. Já tam cítím prostě to, že chtějí vytvořit protiváhu proti těm velkým uskupením Severní Amerika, Evropa, Čína. Čína je součástí BRICSu, jo, a Rusko taky. No ale že chtějí vytvořit uskupení, který prostě bude mít podstatnou ekonomickou sílu, aby mohlo konkurovat společně tomu, co vidíme, že dokáže Amerika, protože Amerika jako vystupuje velmi jednotně, že jo? Spojený státy americký mám na mysli, a už když se podíváme na Evropu, která nedokáže vystupovat tak jednotně, tak je vidět, že ta síla v tým jednotném vystupování existuje. No a ten BRICS se snaží prostě spojit více menších subjektů, že jako Čína není úplně menší, ani Rusko není menší, ale více subjektů a vytvořit tu protiváhu. Takže já si nemyslím, že to prostě vyšumí do ztracena. Já si myslím, že v tom prostě svůj podíl viděj, že v tom smysl viděj, že to fungovat dál bude a bude to vyvíjet tlak a hlásit se to prostě o svůj podíl na geopolitice a ekonomice. A když se vrátíme zpátky, a to je možná zajímavý, vlastně BRICS, jak říkáte, víc než 20 let tady je, moc se o něm nemluvilo. On nevznikl jako uskupení
To, co původně bylo myšleno slovem, nebo tou zkratkou BRICS, nevzniklo jako uskupení zemí, které by chtěli společně postupovat a společně něco prosazovat. To vlastně v roce 2001 poprvé pojmenovali ekonomové z Goldman Sachs s tím, že jsou to 4, Brazílie, Rusko, Indie a Čína, 4 zajímavé země pro investice, takový ty budoucí tygři. Takže vlastně to bylo jako vnímaný jako investiční příležitost původně, rok 2001. A trvalo několik let, já nevím, tuším 5 let, než se vlastně lídři těchto zemí sešli oficiálně a začali přemýšlet o tom, že by z toho vlastně mohlo vzniknout nějaké uskupení, že si uvědomili, že vlastně jsou na tom pravděpodobně hodně podobně v té době, že jako mají skrytou ekonomickou sílu a začali přemýšlet, jak tu sílu spojit. Takže to jako trvalo chvíli, no ale od té doby vlastně se snaží postupovat společně, založili vlastně, jak se to jmenuje, Nová rozvojová banka, New Development Bank, myslím, že jo, která má sloužit pro financování těchto zemí, pro to, aby si mohli platit svýma měnama navzájem. Jo, takže snaha využít synergii těchto zemí tam je a myslím si, že ta jako nepropadne. Konec konců vidíme, že to uskupení se rozšiřuje. Tuším, že dokonce Turecko podalo přihlášku, což je zajímavý, protože Turecko vnímáme tak jako ten svůj geopolitický okruh a najednou Turecko dává přihlášku do BRICSu. Tak to je celkem zajímavý moment. No a dneska, tuším, BRICS sdružuje 45% celosvětové populace, HDP kolem 35% celosvětového HDP, 45% zhruba zaokrouhluji ty čísla, neznám z hlavy, jo, ropných nalezišť. Takže to je obrovská ekonomická síla. Dokonce myslím, že v roce 2023 svým HDP předehnali G7. Tak jo, a to jsou země, které ten růstový potenciál určitě mají. Jo, takže já si nemyslím, že tohle vyšumí a že prostě se budou hlásit o svůj podíl na celosvětovém bohatství i nadále. Dost se spekulovalo o tom, že vlastně BRICS si dokonce i zavede vlastní měnu právě, aby se vyhla. A i to trochu vnímám, že Trump vlastně, nebo respektive, že Amerika vlastně doufá, že k tomuhle nikdy nedojde. Spekulovalo se dokonce i, že jestli by ta jako měna nebyla krytá zlatem toho BRICSu. No je to tak, tyhle ty úvahy tam byly veřejně deklarovaný. Ale já, když jsem si snažil si ve své hlavě poskládat model, jak by se to stalo, tak jsem jako úplně ten model nedokázal poskládat, protože kde se ta měna jako veme? Vy musíte teda vytvořit nějaký nový peníze, teďka samozřejmě to stáhnete nějaký jiný z oběhu, jo, jako no tak je fakt, že euro takhle vzniklo. Přesně tak. Je fakt, že euro takhle vzniklo, jo, ale úplně si to zatím nedovedu představit, že by dokázali prosadit to, že ty země BRICSu opravdu stáhnou svý měny, místo toho pošleme do těch zemí jinou měnu, notabene krytou zlatem. Bylo by to úžasný, protože pro zlato by to byl obrovský skok směrem nahoru. Jo, když se podíváte, kdybychom chtěli pokrýt, teď nebudu říkat BRICS, nevím, jo, kolik tam je, kolik obíhá v BRICSu peněz, ale celosvětově peněz obíhá řádově $100 bilionů, o něco víc. A zlata je dneska tak, jak zlato roste, tak ono se to mění, ale tak teďko vím, že to bývalo $12 bilionů ve zlatě, ve všem tom vytěženém zlatě, tak řekněme, že už je to 15 bilionů, ale to je furt šestina. My bychom, pokud bychom celosvětově chtěli měnu pokrýt zlatem, tak bychom museli hodnotu zlata zvětšit na 6násobek. A to nepočítám to, že ne všechno je investiční zlato. Jo? Máme zlato, který měnu nepokryjeme, je tady v těch kabelech, možná máte HDMIčka nějaký pozlacený, takže toho investičního zlata je podstatně míň.
a to znamená, že bychom museli hodnotu zlata zvýšit třeba na 10násobek, abychom pokryli dnešní peněžní zásobu celosvětovou. Tak to si myslím, že se tak rychle nestane. A zvěštění do budoucna jsme se krásně přemostili do historie, kdy vlastně se někdo pokoušel zavést zlatý standard. Byla to konkrétně Amerika, která vlastně právě ty násobky ceny na zlatě jsme viděli zrovna, když tento systém zlatý standard ukončoval. Ano. Takže to by mě zajímalo vlastně i nějaký historický okénko vaše, kdybyste nás vlastně uvedl, co se stalo, co byl zlatý standard, proč ho vlastně ukončili, jaký byl problém, že Amerika třeba neměla to zlato, který říká, že má, protože krásně navazuje na to, že má být právě udělaný audit ve Fort Knoxu, takže já budu rád, když nám to představíte tu historii a dostanete nás do toho, co vlastně nás teďka čeká, co Amerika chce udělat. No tak jsme teda v roce 1971, prezident Nixon a do roku 71 těch zlatých standardů bylo postupně víc, ale ten Bretton Woodský standard, ten Bretton Woodský systém v podstatě fungoval tak, že dolar byl krytý zlatem a všechny ostatní měny byly navázané na dolar v nějakém směnném kurzu a tuším, že to bylo ten kurz mezi dolarem a zlatem byl $35 za unci. No a ale už v té době se americká vláda naučila tisknout zase a tenkrát to možná nebylo tolik v uvozovkách, že jo, to tištění peněz, naučila tisknout peníze a když se vlastně někteří velcí držitelé dolaru, když přemýšleli o tom, jestli skutečně Amerika může mít tolik zlata, tak jim zašlo vycházet, že tolik zlata asi mít nebude. No a řekli, že by teda to zlato chtěli, že vrátí ty dolary a že chtějí to zlato. Tak to je jako vlastně taková ten první moderní okamžik nedůvěry k dolaru. Jo? Francie, Německo říká, hele, my vám úplně tak nevěříme, že máte tolik toho zlata, jako je dolarů a my teda bychom to zlato chtěli. Tady máte ty dolary. Údajně tenkrát dokonce poslali nějaký křižník přímo do Ameriky a ten jako se otočil možná v půlce nebo něco takového. Prostě každopádně vrátil se prázdný, jo? Neznám přesně ten příběh. Ale ty fakta jsou takový, že Amerika vlastně v té chvíli musela přiznat, že díky tomu, že potřebovala financovat různý ozbrojený konflikty, tak natiskla těch dolarů tolik, že tolik toho zlata nemá, no a došlo ke zrušení zlatého standardu s tím, že na začátku teda to zlato bylo $35 za unci, no a vidíme, že dneska je 3035. Od té doby vlastně si zlato a peníze žijou svým vlastním životem, ty měny nejsou krytý zlatem, centrální banky mají na jednu stranu další z nástrojů, jak řídit ekonomiku a jak řídit inflaci, a to je zvyšováním či snižováním množství peněz v oběhu, nejenom cenou peněz, úrokama, ale i množstvím peněz samozřejmě můžou. Na druhou stranu si myslím, že to je jaksi nadužíváno, to tištění v uvozovkách peněz, no a proto ta důvěra k penězům je tam, kde dneska je a řada lidí přemýšlí, že prostě potřebuje svý aktiva uložit jinde než v těch fiat měnách. Konec konců od roku 71, já jsem to zmínil, $35 za unci, dneska 3035, tak možná bych ten výpočet, ale z hlavy ho neudělám, je o to složený úročení, ale tuším, že to, když jsme to počítali naposled a to není tak dávno, unce byla těsně po $3000, tak vycházelo tuším 8,9% ročně od roku 71, že zlato nese. Jo. Je to tak. To je úžasný výsledek, jo, na to, že to aktivum je, když se bavíme v rámci nějakých investičních komunit, tak když přijde řeč na akcie, na dluhopisy, na nemovitosti, na různé fondy, tak nikdy nedojde k takový vyostřený situaci a k takový vyhraněnosti, jako když se zmíní investiční zlato. Tam ta vyhraněnost je obrovská prostě. Řada investorů se pokřižuje, že zlato nikdy.
A řada je zase velkých nadšenců, jo. Vidíme, že někteří prostě jdou až zase za hranu. Je to samozřejmě každýho věc, každýho pocit, jeho dobrý pocit z investování a pokud mi někdo říká, že má 50% aktiv ve zlatě, tak mně se to nezdá už v pořádku. Jo. Ten můj pohled je prostě od toho Ray Dalio, který v tom permanentním portfoliu říká 7,5%, až řekněme nějakých 15, možná 20 ještě s přimhouřením očí. Jo. Ale je to každýho investora věc. Ono taky, že jo, zase ten Ray Dalio, tuším, že tohle svý zlatý nebo to permanentní portfolio zkonstruoval v roce 96 na základě backtestů poměrně řádného sledování té historie. No ale od té doby nám uběhlo víc než čtvrt století a možná kdyby dělal ty backtesty dneska a stavil to portfolio permanentní znova, tak já jsem přesvědčený, že by tam to zlato vyšlo víc než 7,5%. Jo. A myslím si, že na dluhopisy by se taky možná dneska dívali jinak. No ale tak oni teda jako každé aktivum, i ty dluhopisy procházejí lepšíma a horšíma obdobíma, jo, takže a tam ještě, že ten dluhopis je speciální v tom, že ten vztah mezi cenou a výnosem je poměrně matematická záležitost, jo, takže tam i ta předvídatelnost je rozhodně větší, než máme u akcí a tak dále. Jo. No, takže zlato podává krásný výkon a myslím si, že jednoznačně do portfolia patří. My jsme se krásně přemostili k deskové hře Vyhraj život. Slyšel jste o ní? No, znám spoustu deskových her. To je desková hra, kde se dá investovat právě do zlata a do akcí. A dá se tam právě využívat. Já jsem názoru, že jako zlato a akcie, jako když je porovnávám proti sobě, tak mi samozřejmě za různá období vyjdou různý ve prospěch jednoho druhého. Já jsem z toho názoru, že vlastně já chci mít obojí, abych mohl využívat v čase zápornou korelaci tady těch dvou aktiv. Přesně a tak. To jsem promítl právě do té deskovky. To je váš výmysl? Jo, já jsem autor. Tak to gratuluju teda, tak to jste borec. Takže vlastně ta záporná korelace těch dvou daných aktiv v čase, takže bych naopak vlastně řekl, že to přináší obrovskou výhodu a že obojí dohromady je daleko lepší než každý jako zvlášť. No. Rozhodně, já někde v prezentaci, a když tak můžu ještě předat, že to střihnete do tohoto vysílání, tak někde mám i graf korelace S&P 500 a zlata a tuším, že právě od zrušení zlatého standardu a tam je vidět, že samozřejmě jsou okamžiky, kdy zlato s akciema koreluje. Konec konců jsme to viděli v nedávné minulosti v rámci covidu, kdy banky lily peníze do trhu, no tak ty investoři prostě, pokud jim ty peníze přebývají, tak je cpou kam to jde a v té chvíli rostlo jak zlato, tak akcie. Jo? Ale těch momentů, kdy ta korelace je nad tím koeficientem 0,5, což do 0,5 ještě se to považuje za nízkou korelaci, že jo, 0 a -1, jo, takže od -1 do 0,5 se to považuje za nízkou korelaci a tam to zlato z S&P 500 je nejčastěji, jo, jako v drtivém množství období je pod touhletou hranicí 0,5, takže ano, no. A na tom je zajímavý to, že řada investorů právě říká, no to je krásný, že ty dvě aktiva jdou proti sobě, ale mě to zlato sníží výnosnost. A ona to není úplně pravda. Samozřejmě v některých obdobích to tak být může, jo, ale jak jsem zmínil, jo, od roku 71 8,9. Od přelomu tisíciletí, od 1.1.2001 10,4. Jo? Ta výkonnost zlata není špatná a právě na bázi té záporné korelace ono vám to uklidňuje to portfolio. To portfolio nemá takový výkyvy. Jo? Ty nejhorší propady se zmírnějí. Oni se trošku zmírní i ty nejlepší růsty. To portfolio se uklidní. Psychicky pro toho investora to je pozitivum. Jo? Nechce se nikdo dívat na propad 50% v okamžiku prostě hypotéční krize, jo? Ale nesníží vám to výnos. Já jsem si teď nedávno dělal backtesty
Na to existuje webová stránka portfoliovizualizer.com a vy si tam naskládáte portfolia, jaký chcete. Já jsem si dělal backtesty právě od roku 2000 do roku 2010, což byla taková ta ztracená dekáda, se říká, protože splaskávala dotcom bublina. Pak už to vypadalo, že všecko bude dobrý, ale trvalo asi 3 roky to období, kdy už se to začínalo všecko jako stavět zpátky do těch standardních linií a přišla hypoteční krize, která v zásadě jako vyvrcholila a jako začalo se to rovnat v roce 2010. Takže 2000 až 2010 tak jsem si dělal 3 portfolia. Jedno hodně dynamický, 80% akcí, 20% dluhopisů, 10letých amerických. Druhý jsem změnil jen poměr 60 akcie, 40 dluhopisy a v třetím jsem dal 30 dluhopisy, 50 akcie a 20 zlato. A na tom 10letém horizontu tohle portfolio na hlavu porazilo ty 2 zbývající. To portfolio se zlatem mělo výnos přes 7% a ty, kde to zlato nebylo, tak to akciový bylo, to hodně dynamický bylo pod 3% a to s tím větším podílem dluhopisů bylo někde 3,5%, jo, možná 3,7% jo, ročně. Jo. Takže tam je vidět, že to zlato krásně zafungovalo právě proto, že šlo opačně než akcie. Ty akcie v té chvíli prostě nic nenesly. Ale to se stává i zlatu. Jo? To tady nechci prostě říkat, že zlato je všelek. Není. A ta diverzifikace je hrozně důležitá. Ty stránky teda, jestli se můžu zeptat, to započítává, že si, protože jsou hrozně rozdílný příklady, jestli někdo takovou statistiku dělá, když to dá, že na začátku dám jednu částku a roste 10 let, nebo když pravidelně dokupují všechny 3 typy aktiv, umíte toto rozlišovat? Všecko toto tam je možný, je tam možný rebalancing, je tam možný jednorázový vklad, je tam možný průběžný vklad, je tam možný jednorázový i průběžný, je tam možný nastavit si rebalancování, cokoliv. Já jsem vzal ten nejjednodušší příklad, dal jsem tam jednorázový vklad na začátku. A i poplatky to umí třeba? Poplatky to neumí, protože poplatky jsou na každém něco jiného. Jo, tam v podstatě je to podle třídy aktiv. Jo. Už mi to přijde, že to rebalanční portfolio vlastně naopak v čase je daleko výhodnější, že když vlastně namíchám ty akcie a ty složky, tak právě někdo řekne, zlato mi nevynáší, nemám tu dividendu, že to brzdí to portfolio, ale já si vlastně troufám tvrdit, že přidáním zlata si, a to mě každý, teď se bude znovu křižovat na akciový investor, po druhé už, že vlastně když přidám zlato a ještě rebalancuji, tak si troufám tvrdit, že mám nižší riziko, ale vyšší výnosnost. Si troufám tvrdit v čase. Takhle, obecně. Ano, zlato sníží volatilitu portfolia ve většině období, to bude první věc. Ale nechytejte mě za slovo, udělejte si backtesty sami. Jo? Jistě najdete období, kdy nezlepší nebo nesnížilo volatilitu. Jo? Takže obvykle ale sníží volatilitu, protože obvykle nekoreluje s akciema. Druhá věc je, že podle mýho názoru a mých zkušeností zase ve většině období nezhorší výnosnost. Jo, záleží samozřejmě, jak dlouhý ty horizonty budeme brát a tak dále. Jo. Což samozřejmě, když si vyberu rok, kde zlato nic nedělalo, akcie, jo, no tak můžu míchat to portfolio akcie a to zlato to portfolio zhorší. Jo. Ale v nějakých rozumných investičních horizontech za mě sníží volatilitu, nezhorší výnosnost a dává mi příležitost k rebalancování. Všem to rebalancování je hrozně ošidný, protože to je krásný dělat si rebalancování na backtestu, že jo? Protože samozřejmě já si tam najdu to místo, kde ty křivky se takhle rozeběhly a tam zrebalancuju, jo? Ale v praxi to rebalancování je podstatně složitější, protože my nevíme, v které fázi my nevidíme tu křivku dál, jo? Ale bez pochyby to příležitost dává, ale musíme být opatrní, aby jsme to neudělali tak, že prostě si to vemu zpětně a řeknu, tak toto je jediná pravda, to rebalancování je super. Jo. No a to vlastně i ten rebalancing, to je ten moment, kdy já si klidně obhájím teda investování formou ETC oproti fyzickému zlatu, protože v tom rebalancingu má to fyzické zlato obrovskou nevýhodu právě toho vysokého spreadu, což v té rebalanční strategii se hrozně promítne. No, děkuju, to je skvělá nahrávka.
Na zlatě obvykle nemáte žádný průběžný poplatky. Není tam žádné ale, my prostě máme větu, vykoupíme všechno, co jsme prodali. V posledních několika málo letech, řeknu zhruba 4 letech, my jsme přišli úplně s novejma revolučníma produktama, který mají potenciál vrátit zlatu tu funkci oběživa, funkci platidla.